Zdravíčko, tak se nám týden s týdnem sešel a Ex Nudex je tu znovu. Tak se připravte a jedeme. Já bych chtěla být housenka. Žereš, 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 usneš, probudíš se a jsi krásná. Moje ženě se dneska snívalo, že jsem nějaký milionár. To nic. Mí ženě se to zdá při každém nákupu. Pro ty dříve narozené, kterým není úplně jasné, jak funguje Facebook. Já se snažím získávat přátelé obdobně jako na Facebooku. Každý den chodím ven a říkám lidem, jak se cítím, co jsem dělala včera, co budu dělat zítra večer, co jsem měla k snídani a co plánuju k večeři. Pak jim rozdám fotky svojí rodiny. Svoje fotky, fotky svýho kocoura, fotky, jak jsem před zrcadlem. Tak je objímám a říkám jim, jak je miluju. A funguje to. Už mám 3 kamarády. 2 policajty a psychiatra. Já mám hrozný hlad. Tady máš 50 korun a jdi koupit čunku. Kdyby ji neměli, tak koup něco jiného. Tatínek šunku pak neměli, tak jsem koupil 5 desetikorunových známek. Podle světových psychologů jsou 2 hlavné příčiny, proč tráví muž večer v krčme. Prvá, ak nemá ženu. Druhá, ak ženu má. Na viděnou, dalším díle. Jsou 2 hlavné příčiny, proč muž tráví večer v krčmi. V krčmi. Máš 50 korun a skoč koupit šunku. Jak to ti šunku fakt neměli, tak jsem koupil 10. A pak si naleju odpověď a je zase veselo. Je se dobře, kurutně. Cítím, co jsem včera jedla, co jsem jedla předčerejšky a před rokem. Jo, prdele, já už si to...